Johanko, ahoj. Tak tady je Michaela, tvoje maminka, opravdová. A tvůj tatí Pavel, když byli jako dva tlustí a měli se moc rádi na cestách po světě. To si ještě u nich nebyla, ale až později si přišla. A teď tady já ti dělám dárky svým pátým narozeninám a chci ti ukázat obrázky. Obrázky. Koukej, tak tady je na konci světa, kde tvoje maminka ležela s Méďou Béďou, jo? O tom ti všem budu vyprávět pohádky, jak jsme cestovali. Méďa Béďa je tady taky, vidíš ho tamhle? Leží a hlídá, jo? A tamhle na okně je lvíček. Ten je nový. Toho ti ukážu teprve. Tak, a tady byla maminka tvoje. A tady je, jak spínka, růženka princezna, byla tvoje maminka spínka a spínka je jako začarovaná a proto, když se píkla do prstíku, poté, co ty se narodila, jo, tak jí očarovalo zlý kouzlo a ona tě zapomněla a do dneška si na tebe nevzpomněla. Ale my jí pomůžeme, protože ona je hodná a krásná princezna. Podívej se, jak je krásná. A tady v tom městě taky byla, to je daleko u moře, u jezera. Daleko od tebe, ale já za toho přijedu. Podívej, jak tvoje maminka byla krásná. Tady je jak víla u toho moře, u kterého chodila, jo. A plavala. A krátce na to ty si k ní přišla, jo. A pak jsi narodila a proto máš narozeniny. A tady jsem já. My jsme byli v té pohádce na konci světa, jo. A radoval jsem se, že jsme našli ten svůj břeh, jo. Že se máme rádi a že ty k nám přijdeš. A koukej. Nakonec ti dám tady. Ukážu, jak na tebe myslí lvíček. Ten bude jednou tvoj. Ten tě má taky moc rád. Vyprávím mu pořád o tobě a je všude se mnou na cestách. A až budeš veliká a budeš tomu všemu rozumět, tak ho ode mě dostaneš, anebo se za ním budeš chodit jezdit. Podívat na kole ke mně, jo? Tady tu svíčku jsme si vždycky zapalovali s tvojí maminkou, když jsme se měli rádi. A z takového milování s tvojí maminkou, ty jsi k nám přišla. Tak, tak. Tak zatím. Měj se hezky, jo. K tým pátým narozeninám posílám pusinku. Pět pusinek. Jedna, dva, tři, čtyři a pět.